Já se jmenuji Vojtěch Spivok, jsem z Vysoké školy chemicko-technologické a zabývám se hlavně molekulárním modelováním, to znamená na počítači počítáme, jak molekuly vypadají, jak spolu mohou interagovat, jak silně se mohou na sebe vázat a podobné záležitosti. A tady jsme se vrhli na protein ligand docking. Máme k dispozici strukturu RNA polymerázy z koronaviru, která je známa několik už měsíců. Někdo ji vyřešil někdy už na jaře a známe vlastně souřadnice, jak vypadá v prostoru ten enzym. Je to enzym, který je pro rozmnožování toho viru klíčový, protože vlastně připravuje ten genom toho viru. Z té jedné molekuly RNA připraví další molekulu RNA a tím můžou z jedné virové částice vzniknout dvě virové částice. Takže kdyby se ten enzym podařilo zablokovat, což je vlastně jedno z působení remdesiviru, tak ta virová částice se nemohla replikovat. A my na to jdeme teda pomocí protein ligand dockingu, to znamená na počítači máme takhle model té prostorové struktury, toho prostorového uspořádání a našli jsme si tam jedno určité místo, který nám přijde zajímavý, že kdyby jsme našli něco, co se tam bude dobře vázat, tak by to mohlo tu funkci toho enzymu blokovat. A zkoušeli jsme několik desítek tisíc sloučenin je otestovat takhle jako na počítači, že jsou to sloučeniny, které jsou prostě dostupné jako online v různých knihovnách, takže my jsme si stáhli ty jejich vzorečky, podle nich jsme udělali modely těch jejich prostorových struktur a pak pomocí softwaru jsme testovali, jestli se ta molekula dobře váže na ten enzym. Tady to jsou vlastně takhle přes sebe těch 50 nejlepších, který nám takhle vyšly. Ta metoda není prostě dokonalá, nedokáže nějakým způsobem jako vymyslet sloučeninu, která by potom mohla jít do lékárny, ale je to metoda, která prostě tak nějak pracuje s takovým kompromisem mezi rychlostí a přesností. Bude potřeba samozřejmě tyhle sloučeniny potom někde získat, nakoupit nebo syntetizovat a bude nutné je potom otestovat experimentálně. Já bych řekl, na ten protein ligand docking, zvlášť teda v souvislosti s koronavirem, dělá spousta skupin, toho si jsme vědomi, ale my máme asi tu výhodu, že prostě spolupracujeme s skupinou doktora Janeby, a to jsou medicinální chemici skvělí a ty prostě na to kouknou svým medicinálně chemickým okem a budou vědět, jestli to má cenu kupovat a testovat, nebo jestli to nemá cenu. A v případě, že se nám podaří nějakou zajímavou sloučeninu najít, tak moc nepředpokládáme, že by ta sloučenina mohla být nějak dostatečně účinná. Bude nám stačit, když bude aspoň trošku nějak fungovat a pokud se nám něco takového podaří najít, tak její úkol potom hlavně bude tu molekulu nějakým způsobem vylepšovat, takže pomocí chemické syntézy tu molekulu můžou nějakým způsobem modifikovat, můžou tam přidávat různé skupiny a můžou vlastně takhle vylepšovat nejenom tu její vazbu na ten enzym, ale případně i nějaké její další vlastnosti. Tohle je ten celý enzym, ta RNA polymeráza a tady vlastně taková jako díra, kudy prochází ta RNA při tom procesu, když je syntetizovaná. Takže tady je někde místo, kde vlastně dochází té samotné chemické reakci a to je místo vlastně, kam se váže i molekula remdesiviru. My jsme si vybrali trošičku jiný místo, protože nám přijde taky zajímavý a domníváme se, že když se tam něco naváže, že by to mohlo ovlivňovat tu funkci toho enzymu. A tady tohle je vlastně struktura toho proteinu.
Tady je toto vybrané místo ukázané jako taková prostě plocha, protože co je taky pro nás důležitý, když nějaký dvě molekuly se na sebe navážou, tak aby tak nějak na sebe seděly prostě prostorově, aby ty plochy byly tak nějak vzájemně kompatibilní a zároveň se ještě díváme třeba, když je nějaká molekula má někde kladný náboj, tak se bude dobře vázat na nějaké místo se záporným nábojem a naopak. A nebo když je nějaká molekula prostě třeba v nějaké části hydrofobní, tak se bude ráda vázat na nějaký hydrofobní místo. Jako každý enzym má tady nějaké aktivní místo, kde vlastně dochází k té samotné reakci. Většinou enzymy jsou poměrně jako velký a to aktivní místo je jenom nějaká jejich část. A v tom aktivním místě se děje ta reakce, ale nedá se říct, že by šlo nějak ty ostatní části nějak jednoduše ukousat, aby to aktivní místo zůstalo funkční. Ten enzym je ve srovnání s ostatními enzymy relativně velká molekula a jak jsem říkal, tak tady vlastně v této štěrbině, tak tam tudy proudí ta struktura, ten řetězec té ribonukleové kyseliny a na něj se vlastně navazují nové a nové jednotky a tím se vlastně vytváří ten druhý řetězec, který je potom základem pro tu další virovou částici. Předpokládáme, že vlastně většina inhibitorů enzymů funguje tak, že vlastně blokují to aktivní místo, ale existuje spousta příkladů a řekl bych, že to je takový docela zajímavý trend v medicinální chemii, zkoušet hledat i něco, co se váže na ta jiná místa, kam může vlastně takhle prostorově nějakým způsobem to ovlivnit i to hlavní aktivní místo a tím ovlivnit tu aktivitu toho enzymu. Takových příkladů je několik, je to prostě strategie zkoušet dělat něco jiného, než dělají ostatní taky. Ten předpoklad je, že když se něco naváže tedy do toho trošičku vzdálenějšího místa, tak se tím změní takhle přes tu prostorovou strukturu ta konformace celé té molekuly a předpokládáme tedy, že se sníží ta aktivita toho enzymu. Není to úplně jako automatický předpoklad, ale existuje řada léčiv, které na tomto principu fungují. Pokud vím, tak on jako není úplně vysněný léčivo, který by mohlo být používaný prostě pro širokou populaci a který by prostě úplně tu nemoc nějakým způsobem jednoduše vyléčilo. Hlavní je, že vlastně u každého léčiva, nebo skoro každého léčiva, které je proti třeba nějaké infekční chorobě anebo proti nějakému nádorovému onemocnění, tam je ten problém takový společný, se může objevit nějaká rezistence. A to je taky jako důvod, proč se lidi snaží pořád v tom pokračovat. Remdesivir má teda jiné vazebné místo, než je tady to, které my teďka se pokoušíme prozkoumat. Polymeráza to je enzym, který je klíčový pro rozmnožování viru. V tomto konkrétním případě se jedná o RNA viry, čili že polymeráza vyrábí novou RNA molekulu z RNA molekuly. Aktivní místo polymerázy je místo, kam se naváže přistupující nukleotid, který se dále vlastně váže na narůstající řetězec RNA. To je takzvaný elongační krok. Pokud se polymeráza podaří zablokovat, virus nemůže replikovat. Hledáme inhibitor polymerázy. Inhibitor je taková molekula, která je schopná tento enzym zablokovat, to je vyřadit jej z činnosti. Jsou poměrně běžné nukleotidové inhibitory nebo inhibitory na bázi nukleotidů a nukleosidů. Tyto cílí na aktivní místo enzymu. Pokud máte analog, který připomíná tento nukleotid, tak je schopný se do tohoto místa vázat a polymerázu zablokovat. Analog je látka, která je strukturně podobná nukleotidu, ale má klíčové rozdíly, čili že vlastně
nedochází k elongaci RNA. Nemůže být navázána na narůstající řetězec RNA, anebo pokud je navázána, tak ukončí terminaci okamžitě nebo v následných krocích. Na enzymu máme aktivní místo, kde probíhá ona reakce, pak jsou tam ty další místa, allosterická místa, takzvané kapsy, která případně mohou vázat další kofaktory nebo jiné molekuly. A ty můžou být využita pro design a syntézu nových inhibitorů. Těmto se říká nenukleotidové inhibitory a ty fungují tak, že se navážou do jiného místa, enzym změní strukturu a vlastně to aktivní místo není schopné přijmout nukleotid nebo jej posunout dál k narůstajícímu řetězci RNA. Nenukleosidové inhibitory jsou strukturně rozdílné od těch nukleosidových, neobsahují nukleobázy, cukernou složku, tak jako nukleosidy. Jsou strukturně úplně rozdílné a v podstatě můžou mít jakoukoliv strukturu, která je vhodná se vázat do té allosterické kapsy. Takové nenukleosidové inhibitory jsou známé například právě při léčbě HIV infekcí, kde se jedná o nenukleosidové inhibitory reverzní transkriptázy. V případě RNA polymerázy koronavirů bylo několik článků, kde se tvrdilo, že takovéto kapsy vhodné pro vývoj léčiva u těchto polymeráz nejsou. Nicméně krystalová struktura polymerázy je známá, čili my jsme se na ní detailně podívali a případné vhodné kapsy jsme tam našli. Na tyto kapsy my bychom chtěli cílit, a to ve spolupráci s enzymologem Vojtou Spělkem z VŠHT a s biology Tomášem a Míšou Rumlovými z VŠHT. Na rozdíl od ostatních skupin jsme začali poměrně pozdě, ale vybrali jsme si jiný cíl, jelikož máme zkušenosti s vývojem preparátů proti HIV, konkrétně nenukleosidových reverzních transkriptázových inhibitorů, tak jsme vlastně chtěli cílit na podobný target. Jsme na úplném začátku. Podařilo se nám teda identifikovat některé z těch allosterických kapes. Jsme ve fázi, kdy jsme vlastně prošli takzvané knihovny sloučenin, které se testují pomocí počítačů, které sloučeniny by případně byly schopny se do toho místa vázat. Počítač z té knihovny probere ty struktury a vlastně vyhodnotí ty nejnadějnější na základě jejich tvarové podobnosti, ale také na základě rozmístění funkčních skupin, které jsou schopny se vázat do toho aktivního místa. Z těchto látek, pokud se nějaká objeví, tak se potom dají dále struktury modifikovat a dají se na nich připravit případné takzvané vedoucí struktury pro další výzkum. Bylo ověřeno něco kolem 6 000 sloučenin, což není mnoho v porovnání s velkými firmami, ale s naší kapacitou je to slušný začátek. A máme první struktury, z kterých bychom mohli potenciálně vycházet. Náš projekt je komplementární k těm dalším projektům probíhajícím na ústavu. Máme jiný cíl než ostatní vědecké skupiny a samozřejmě výhodou je, že při léčbě virových onemocnění je důležité používat kombinace léků, které právě působí na rozdílné cíle. Je šance, že může dojít ke kombinaci některých námi vyvinutých látek s jinými. Naše skupina se zabývá organickou syntézou. Navržené struktury, které vlastně vypadnou z toho počítačového programu, tak my je ještě vyhodnotíme a budeme syntetizovat příslušné deriváty
Ty se potom budou testovat na VŠHT ve skupině Tomáše Rumla, ale samozřejmě s pomocí i dalších skupin v rámci UAHB, například virologie a tak dále. V rámci spolupráce s Ústavem organické chemie a biochemie jsme se tedy s panem doktorem Zlatkem Janebou a s kolegou Vojtou Spivokem jsme se domluvili, že bychom vlastně vzali kousíček informace z té virové sekvence a hledali možnosti, jak zastavit vlastně šíření toho viru. Takže to, jak my spolupracujeme na tomto projektu, je, že jsme vlastně zase ve spolupráci s Ústavem organické chemie a biochemie z laboratoří pana doktora Webera jsme tomu viru vzali kousíček jeho genetické informace a ta vlastně kóduje určitou část, určitou bílkovinu vlastně toho viru. Tahle část je pro ten virus hrozně důležitá, protože umožňuje rozmnožovat jeho genetickou informaci. A my tu genetickou informaci jsme si tedy vzali, nebo tu její malou část a jsme schopni produkovat v nějakém jiném systému než tedy v lidských buňkách, v našem případě konkrétně tedy v bakteriálních nebo v hmyzích buňkách. Tímto nám vznikne určitý protein neboli bílkovina, která má nějakou velmi důležitou funkci pro ten virus. A ve spolupráci právě se Zlatkem Janebou hledáme látky, malé molekuly, které by se k této bílkovině vázaly a znemožnili vlastně její funkci, to znamená ten přepis toho genetického kódu viru. Ta část viru, která nás nejvíce zajímá, jsou tedy enzymy. A jsou to dva enzymy. Jednak je to RNA-dependentní RNA polymeráza, což je takový hrozně dlouhý a ošklivý název vlastně pro enzym, který je schopen kopírovat a rozmnožovat tu genetickou informaci, která je ve formě RNA, ribonuklové kyseliny, a co ten enzym umí je, že vlastně z jedné molekuly udělá 2, 3, 4, 5 a z toho vznikne 2, 3, 4, 5 virionů. Ten druhý enzym, o který máme zájem, je helikáza, protože ta nukleová kyselina má tu vlastnost, že dělá nejrůznější struktury, které se motají vzájemně do sebe, a aby se vlastně ta informace dala dobře přečíst, tak je třeba ty struktury rozmotat, a to je přesně to, co dělá ta helikáza. V případě, že virus tyto dva enzymy nebude mít aktivní, nebude schopen se v těch buňkách replikovat a nebude schopen infikovat vlastně další buňky. Proč jsme se rozhodli zrovna pro tyto dva enzymy? Ta helikáza, to je taková naše srdeční záležitost tady na VŠHT. My studujeme helikázy z jiných virů, například z flaviviru, a studujeme lidské helikázy. A proč tedy ta polymeráza? Jednak je to ta důležitost vlastně toho enzymu v tom replikačním cyklu toho viru, a jednak také to, že s inhibitory nebo s látkami, které inhibují tuto polymerázu nebo které ji blokují, má pan doktor Janeba velké zkušenosti. Ten úsek toho viru, který nám byl doručen tedy z Ústavu organické chemie a biochemie, my jsme schopni vlastně vložit do, ku příkladu, bakteriálních buněk Escherichia coli, které vidíte třeba tady na té Petriho misce. To už jsou tedy droboulinké bílé kolečka. Jsou to velké kolonie z několika tisíců bakteriálních buněk, které v sobě už nesou tu malou část vlastně toho genetického materiálu toho viru. Tyhle buňky my si můžeme poté převést tedy do tady toho média, což je vlastně taková tekutina, která je plná, řekněme, dobrot, které ty bakteriální buňky mají rádi, a díky tomu mohou tedy vesele se množit a produkovat ten náš protein. Posléze tedy z toho média, které bude, až se rozmnoží a budou produkovat ten náš protein, tak to médium bude úplně zakalené. My si ty buňky z toho můžeme dostat tím, že je takzvaně odstředíme, to znamená, že je
vložíme tady do toho přístroje a budeme na ně působit gravitační silou kolem 5000 G a ty buňky hezky sednou na dno v takových speciálních kyvetách. A posléze vlastně z těch bakteriálních buněk my máme vypracovanou metodiku, jak ten virový protein, který je uvnitř v těch bakteriálních buňkách, jak z těch buněk můžeme vyizolovat, takže my si ho vyizolujeme a vypurifikujeme ho, kde postupně se zbavujeme všech těch bakteriálních proteinů a ve finále nám zůstane vlastně jenom ten čistý virový protein, ta RNA-dependentní RNA polymeráza. A když tento produkt tedy nakonec máme, tak můžeme ho používat už pro to zjišťování, zda ty inhibitory, které budou syntetizovány kolegy na akademii, jestli jsou funkční a jestli ten enzym inhibují, to znamená zabraňují jeho funkci nebo ne.